Dobrý den všem, vítám vás u dalších hovorů o ničem a mám tu dalšího vzácného hosta, jehož tvář si znáte, Ivan Řehák, cestovatel, letec, línař, všechno umí. Schází mu jenom ten červený šátek s těmi puntíky. Ale on se do všeho nežene, ale to, co dělá, dělá dobře. Takže já vás tu vítám, Ivane. Díky moc za pozvání a díky moc za představení. Já si myslím, že všechno úplně neumím, ale minimálně to cestování a ta línařina, to zlepšování mě baví, tak v tom si myslím, že celkem dobrý asi budu. Když se bavíme o tom cestování, minule jsme narazili na to, že by to byl docela zajímavý jakoby, možná business model, radit těm lidem a tak dále. Uvažoval jste o tom? Přiznám se, že v tomhle jsem se neposunul. Spíš jsem víc budoval na tom zlepšování a tam naopak dál jsem se jakoby posouval, ale v tom cestování se přiznám, že úplně ne. I když teďka minulý pátek jsem vydal takovou jako krátkou příručku, takovou krátkou prezentaci nějaké typy a to si myslím, že celkem mělo ohlas a si myslím, že to téma cestování samozřejmě hodně lidí cestuje, tak je zajímavý. A já musím říct takovou hezkou historku, já jsem byl včera u svého osobního bankéře a to se nebude zlobit, ale my jsme 95% času bavili se o cestování a těch posledních 5 minut velmi efektivně jsme dokázali zajistit to, co jsme potřebovali, takže doopravdy probírali jsme zajímavé destinace, kde naopak já jsem ještě nebyl, zmiňoval třeba Kyrgyzstán, kde úplně ne každý cestuje, Arménie, Gruzie a tak dále a tak dále, takže já jsem zase doporučoval další nějaké další typy, kde jsem letos byl, ať to byl, já nevím, 5. největší kanadský ostrov La Palma, nebo ať to byl Singapur, Kambodža, takže to cestování vlastně propojuje úplně vlastně všechny a nakonec potom bylo zajímavé, že vlastně tam byla asistentka, která 8 let lítala z Emirates, tak když my jsme se spolu bavili, kolik máme nalítáno míli, kolik my máme procestováno a tak dále, tak on říkal, že má nějakých 88 letů, já nějakých možná 580, no a samozřejmě letuška, to byly tisíce, tisíce, takže všechno je velmi relativní. Když si něčem myslíte, že celkem jste dobrý, jak vždycky bude někdo, kdo bude prostě řádově 10x, 50x lepší, tak, takže jenom takhle asi na úvod k tomu cestování. Je to tak, já jsem zmiňoval minule, že plánuju vlastně příští rok cestu kolem světa z Industry 5.0. A když jsem a viděl právě ten váš příspěvek, tak jsem si říkal, jestli by nebylo lepší to naplánovat, jakoby začít s tím cestováním, protože jo, prostě si sednout a říct OK, když to naplánujeme takhle, takhle, a já bych pak přidával tu náplň toho. Jo, protože já vím, že bych tam chtěl být minimálně 10 dní na místě možná si na to potom někdy můžeme sednout a říct si OK, já bych to ze svého pohledu cestovatele bych doporučil takhle to udělat, letět třeba ne doprava, ale doleva řeknu a tak dále. A třeba něco na tom uděláme i my, protože já si myslím, že by to dávalo smysl, mě by osobně dávalo smysl mít člověka jako vás sebou, protože kromě jiného to bude v továrnách a tak dále a nejsou to ty, jak se jim říká, ty takové ty mise podnikatelské podporované státem, kde vlastně se vůbec nic nedomluví, ale stojí to dost peněz, hodně se tam pije, ale to je asi tak vše, je to jakoby PR a v uvozovkách, ze kterého stejně žádný výsledek potom není. Ale jet spolu a skutečně dávat ten lín a ty naše znalosti dál není vůbec špatné. Mít tuto lékaře třeba a tak dále. Je to spoustu věcí, které dávají smysl. Ale no, tomu se pak můžeme vrátit. Když se vrátím k tomu línu, a my jsme mluvili o tom, jak je důležitý jazyk, jak je důležitá komunikace. Já jsem měl teďko zajímavý dva takový onlineový sezení vlastně, kdy seděli lidi z celého světa a při jednom jsme se bavili o mostech. A vlastně komunikace je most. Do jaké míry se vám stává, že přijdete na nějaké místo, kde chtějí od vás pomoci a vy zjistíte, že vlastně mosty, které by měly být mezi odděleními a mezi a tak dále, vlastně nejsou, že spálili proto, aby se jim pracovalo líp. Jak je to časté? Velmi časté. Většinou já bych řekl, že komunikace je jedním ze základních nástrojů vůbec fungování, ať je to firem, nebo vztahu, nebo čehokoliv.
A v těch firmách, když funguje dobrá komunikace, většinou ta firma bude i dobrá. Nechci to takhle paušalizovat, spíš bych to možná řekl opačně, když nastoupím do firmy a viděl, tak jedno z prvních věcí, samozřejmě člověk si to projde a takový ty zkušený línaři, já bych řekl, že my dokážeme během 10-15 minut vlastně poznat klima ve firmě. Jo, řekněme takhle velmi na ten první pohled, jenom si udělat takový ten radar, bude to červený, bude to zelený, jenom na tenhle první pohled, protože vy vidíte. Když řeknu doopravdy, taky se mi stalo, když se procházíte s managementem a ty lidi před váma utíkají, tak vám management může říkat tisíckrát, že my jsme skvělá firma, jo, my tady komunikujeme, lidi nás mají rádi. A když pak před váma utíkají, tak to prostě neokecáte. Takže to jsou takové, bych řekl, první indikátory. Další indikátory vidíte, jak ty lidi, třeba já miluju Gemba volky, já jsem vlastně o tom včera je dělal anketu, vůbec za mě strašně mocný nástroj, abych to možná jenom představil, Gemba je místo, kde se ty věci dějí, když to vezmu ve výrobě, nejčastěji je to výroba, ale nemůže to být samozřejmě jakýkoliv další jakoby oddělení, a vy, když doopravdy místo toho, abyste si koukali na ty všechny grafy a dashboardy a KPI a všechno, když najednou vyjdete doopravdy mezi ty lidi, tak vidíte, co se doopravdy děje. A vy se s nimi můžete komunikovat, vy s nimi můžete zjišťovat doopravdy, co funguje, nefunguje. A vy jako management potom můžete ty věci rychle napravit a získat si tím i tu, jakoby, řekl bych, kredibilitu a důvěryhodnost. Proč ten nástroj často nefunguje? Já bych řekl, je díky tomu, že management za první věc je, management to dělat nechce, přijde někdo chytrý nebo přijde líná, přijde nový ředitel, hej, managementa, musíme chodit do výroby, a oni chodí. Takže v první fáze chodí tam neradi a berou to jako nutné zlo a když se dokážou z toho vyvlíknout, tak se z toho vyvlíknou a jsou rádi. To bych řekl, to je jeden případ. Druhý případ někde uprostřed, chodí tam, ale neberou to pozitivně, berou to, že doopravdy je to taková ta buzerace tím směrem, že je, tady máte nepořádek, je, vy tady něco neděláte a to je taky špatně. A nebo ta třetí, a to bych rozhodně doporučoval, a doporučoval, ať chodí i ty oddělení, které normálně nechodí. Jo. To znamená většinou, že jo, výroba, chodí technologie, chodí logistika, občas ředitel, ale velmi zajímavé je, když potom přidáte třeba personální, já nevím, jestli máte v obchod ve firmě, jestli máte potom třeba finance ve firmě. To je neuvěřitelný. Nám to neuvěřitelně zrychlilo celý ten proces, kdy jsme potřebovali něco schvalovat a najednou ten finančák viděl tu danou věc a teďka viděl, aha, jo, tady potřebujete tady ten prostě, řeknu, jo, nějaký prostě transportní prostředek, jo, už chápu, on to tahá rukama, prostě potřebujete paleťák a najednou to šlo strašně rychle. Takže za mě Gemba strašně mocný nástroj a úplně prostě bych doporučoval ve všech firmách, ať to používají, ale ať to používají tím třetím způsobem doopravdy. Komunikujte s těma lidma, bavte se, co je trápí a tak dále. Je to lepší než, řekněme, nějaký roční průzkumy spokojenosti a takhle, protože vy vlastně hnedka dostanete tu zpětnou vazbu. A proč, kolikrát to nefunguje, je opět zase úloha managementu. Managementet, pokud ty lidi se svěřují s těmi problémy, kteří oni mají, vaše zodpovědnost je, aspoň samozřejmě některý vytipovaný ty věci, dotáhnout a prostě dotáhnout do konce. To znamená, vy nemůžete chodit jenom, lidi se vám stěžují s problémami a vy za ten půl rok nic neuděláte, no tak se pak nedivte, oni vám nic neřeknou. Takže bych řekl, že i Gemba je velmi mocný nástroj, ale je to i takový trošku bič na ten management, že musí, řekněme, dělat některé ty aktivity z toho, co vlastně by měl dělat. A já bych řekl, že tohle funguje i v nevýrobních firmách, jo. Takže i to bych doporučil, když budete nějaká prostě, řekněme, jiná společnost nevýrobní, tak rozhodně ptát se lidí a tak dále, a tak dále. Komunikace musí. Jak je důležité to, jakým způsobem se oblékáme? Ptám se, já to asi upřesním, vy tomu rozumíte, dokud jsem chodil Gemba Walk v saku a v kravatě, ano, něco jsem zjišťoval, ale nebylo toho moc. V okamžiku, když jsem se převlékl do montérek, přístup byl úplně jiný. Ti lidé sami chodili, sami oslovili a hlavně, když jsem vzal to do těch rukou, když řekli, to nejde a já jsem to zkusil, ta rychlost té zpětné a vazby byla v setinách vteřin. Prostě to přepnutí. Já bych určitě díky moc, já možná tady jenom takhle ukážu, mrkněte na mě, no. Takže vidíte, že já mám velmi tady ty rád, za mnou je tady palma, já mám palmu, já nejsem kravatový člověk, prostě nebaví mě to. Velmi důležitý, já teďka bych zmínil, teďka špatná věc samozřejmě, co se stalo povodně, hrozná věc, ale když jste se koukal na záběry v televizi, jo, a vidíte tam pana premiéra se svým týmem, který jde do postižených oblastí,
oblečen a teďka vlastně ty lidi říkají, pojďte k nám do domu a on, aby se neušpinil, tak vlastně neví, jak má překročit v tom na krásném obleku a polobotkách. No za mě, já bych řekl přesně to, co jste zmiňoval, co chcete potom, aby ty lidi vám nějakým způsobem věřili. Jo, to je prostě, podle mě, za mě to bylo komunikační fiasko. A souhlasím s váma, když vy půjdete do výroby a doopravdy prostě záleží samozřejmě, jak to má firma nastavené, zažil jsem firmy, řekněme, ještě velmi standardního, starého typu, trošku nazvu ala komunismus nebo ala Německo, kdy doopravdy management chodí kompletně v obleku. Já ten styl úplně nemusím, já tím, že jsem většinou dělal v americký nebo v japonský firma, Japonci i CEO většinou chodí v montérkách skoro, když už to takhle řeknu, v Americe tričko nebo prostě nějaká takováhle polokošile, ne moc, řekněme, ležernějšího typu, ne úplně uvázaná, tak vlastně ty lidi vy k něm máte blíž rozhodně prostě, takže to bych řekl, že je důležité, záleží ale znova, jak to ta firma má nastavení. Taky se mi stalo, že když jsem nevěděl, nastoupil jsem do první firmy na obyčejnou pozici, nebyl tam daný dress code, a já jsem se prostě oblíknul hezky první den, tak jsem hnedka dostal pokyn na personální, kde mě řekli, ne, takhle se oblíká jenom management, to vy nemůžete mít košily, nemůžete mít tady černé kalhoty, to takhle se oblíká management, takže zítra jenom v tričku. Takže říkám, každá firma to má nastaveno jinak, může mít určitá pravidla, pokud je má, tak by bylo dobré to komunikovat, pokud je nemá, tak to samozřejmě může být jakoliv. Ale důležitý, mně se líbila ta druhá část, to jste zmínil, vyzkoušet si to. Já jsem vždycky vyzkoušel, jsem zvídavý člověk a podle mě líňař by měl být zvídavý. A jedna z vlastností je prostě mít zájem o lidi a být zvídavý. A já doopravdy, kdykoliv jsem šel, tak doopravdy šel jsem a ukažte mi to, já si to taky vyzkouším. A najednou jsem pochopil, třeba my jsme měli takový šílený přípravek, kdy vlastně operátor to byly těžký x tunový formy a místo toho, aby to šlo nějakou hydraulikou, prostě zasunout do toho stroje, protože ta forma měla prostě 2,5 metru na metr, tak naši soudruzi z NDR vymysleli, kdy pomocí dvou vlastně točících ručně vy tu formu posouváte. Já se to zkoušel. Trvalo to 5 minut, takhle rychlým dvouma směrama krutícím pohybem. Já myslím, že si urvu ruku. A my jsme to po těch lidech chtěli pravidelně. Takže já jsem hned, když jsem si to vyzkoušel, tak jsem je tam rychle vzal, eskaloval jsem to a říkám, to nejde, vždyť jako my nemůžeme chtít tady po lidech, aby tohle dělali, pojďte si to vyzkoušet. A musím říct, že byl ohromný odpor z jejich strany. Byl ohromný odpor z její strany doopravdy. Říkám, pojďte si to vyzkoušet, tak uvidíte, jednou si to zkusíte a najednou budete přesně vidět, že to, co jste vymysleli, prostě není dobrý, že to musíme těm lidem prostě ulehčit. Takže to se mi líbil ten bod, co jste říkal, prostě vyzkoušet si to a vy tím získáte prostě důvěru těch lidí. Jo, znova Ono dokážu prostě. je to nejenom o tom, že vlastně já si vzpomínám, když jsem představil vlastně FixLock One, což je taková vratná paletová fixace, která se může otáčet místo strečky na paletu. A přijeli jsme do skladu, a tam jsem to ukazoval, protože to musíte rozbalit jako mapu vlastně, jo, okolo to rozbalíte, utáhnete a zase zbalíte na konci. A skladníci si tam koukali a říkali, no jo, ale já jsem se strečkou rychlejší. Co říkal, OK, tak si dáme závody. Tak jsem tam měl a 10 těch fixloků, oba dva jsme si připravili vlastně 10 palet. Díval se teda na to i management, který přišel a sešlo se tam docela dost lidí, jakoby, jo. A legrace byla, že on opravdu první, druhou byl rychlejší. Prostě on běhal kolem toho, měl tu strečku na té tyči vlastně, nebo na tom, já nevím, jak se to drží, na tom aplikátoru a probíhal a opravdu třetí už ne. Protože se mu zamotala hlava. Protože musel být vlastně skloněn, běhal skloněn a tak dále. A od páté už jsem jel úplně. A já jsem nikdy, protože že to zabalení mě trvalo, když jsem se to učil, 48 vteřin. Na konci jsem byl schopen a to dělal za nějakých 30 vteřin. Už je na paletu krásný čas. A nejlepší bylo na konci, kdy on věděl, že prohrál, a nestyděl se za to. Byl první, kdo tu věc, kterou jakoby předtím schodil, tak říkal, OK, můžu si to teď zkusit? Já jsem říkal, jasně, můžete to i rozbalit těch 10. Jo? On říkal, to je dobrý. To je dobrý, vymyslel jste to dobře. Jo? A byla tam okamžitě nejenom ta zpětná vazba, ale až do té úrovně toho přijmutí, toho nápadu vlastně, a to je přesně to, co říkáte s tím otáčením a tak dále.
Ti lidé, kteří to vymýšlí, často neví. To je jako mě třeba velmi trápí lidé z nákupu, kteří znají všechny čísla dílů, part numbers, ale vůbec neví, co to je, jestli je to šroubek, šroub a tak dále. A vzpomínám si na jednu továrnu, kde jsem byl, a tam říkali, a my jsme našli nějaké díly jakoby v počítači. Oni říkali, to jsou malí, to jsou malí spojovací díly. Jsem říkal, no ale jich tady strašně moc, je takový divný, jako a máte to v těch Mars bednách a podobně. Můžeme se kouknout, oni říkali, jo, ale my nevíme, kde to je. Já jsem říkal, skladníci nám poradí, tak jsme šli. Malý šroub měl 90 cm. To byl pro ně malý šroub. A pak říkají, no jo, proto se nám to sem nevejde. Já jsem říkal, tedy kdybyste sem šli dřív, tak jste to viděli. Znova doporučuji na tohle opravdu Gemba Volk. Jo. To je prostě zapojit je do toho, vidět to, oni získají k tomu ten vztah, oni si to ošahají jednou, vidějí fyzicky, jak ten díl, samozřejmě pokud na skladě je spousta položek, jo, tak prostě bude to těžký, ale aspoň podívat se prostě po výrobě a teďka vidět to, jak je to zabalený. My jsme kolikrát řešili, třeba už jsme to naznačili, tak vy tu logistiku milujete, ale prostě regály, které mají různé výšky a já na základě toho materiálu si prostě budu říkat a můžu šetřit hodně místa. A ty, který mi nejčastěji se točí, tak ty si dám blízko. Takže dá se od toho optimalizovat spousta a je důležité, aby ty lidi právě chápali. Každý vlastně, já vždycky říkám, ta firma funguje jako vlastně soukolí spousta jednotlivých koleček a ty se propojují. A je strašně dobrý třeba si vyzkoušet, nebo jenom na jeden den si udělat takzvaný shadowing, prostě podívat se stínování, podívat se, co ten druhý dělá. Protože já najednou pochopím, my jsme měli v jedné firmě, jsme měli velký konflikt neustále mezi dvouma kolegama, a já jsem o tom udělal, hele, pojďte si vyzkoušet a jeden si vyzkoušíte a budete vlastně stínovat toho druhého, budete chápat, proč on rozhoduje, proč on dělá takto a druhý den vy si to zase zopakujete a najednou vlastně po těch 2 dnech on vlastně už najednou, řekněme, se obrousilo takový to první, on mi dělá naschvály, proč to takhle plánuje, proč takhle já to mám, být to a najednou chápali, ten říká, aha, jo, už chápu, to plánuješ, protože pro tebe je nejdůležitější za A, za B, za C a ta druhá strana zase říká, aha, tak já prostě pro mě zase tohle, tohle, tohle. Takže to je, bych řekl, velmi mocný nástroj, který ve firmách já moc často nevídám. On byl docela trendový, možná 15 let zpátky. Tady hodně to začínalo, třeba říkám, když přišla ta první krize, tak jsem viděl ty případy, kdy doopravdy tohle stínování třeba mezi managementem bylo, ale v poslední době, že by mi nějaký z kolegů, co se s ním bavím, nebo vůbec ve firmách řekl, hele, ty, my jsme to vyzkoušeli a nebo jsme pochopili, tak ne. Myslím, že je to velmi dobrý nástroj. Nemyslíte si, že do určité míry tenhle nástroj mohou cítit, že to nahrazují digitální dvojčata? Úplně to, co tím přesně myslíte teďka, jenom No, abych. protože ono, když správně nastavuju digitální dvojče, tak bych měl vlastně si vytvořit tenhle, měl bych znát, co vlastně kopíruju. To znamená, ty stíny digitální bych si měl udělat a pak si to překlopím. A v ten okamžik některé ty společnosti přichází s tím, proč bych dělal shadowing, když mám digitální dvojče. Jo? Ale krásně bylo vidět teď, co to bylo, stavební řízení, jak se mělo digitalizovat. Já jsem ani nevěděl, že pan Bartoš je jakoby ajťák, jo? To jsem se dověděl náhodou. Od začátku do konce všechno špatně primárně, protože takovýchhle implementací já jako vy a spoustu dalších jsme viděli kvanta. Když se koupí nový software, nasadí se na starý nepořádek a je ještě hůř, než bylo, protože lidi s ním neumí pracovat a zatímco si u toho starého dokázali ty Excely najít a ty obrzličky, tak u toho nového to nemůžou a najednou se to všechno zasekne a skončí to tak, jak to skončí. Jo, to se dalo očekávat. Takže My jsme měli hodně diskuzí, kromě toho, že vlastně Ivan Bartoš byl můj spolužák na rok, takže to byl můj spolužák na čtvrťáku ve střední. Takže neviděli jsme se od té doby, takže nemám nějakou blížší vazbu. Ale samozřejmě spousta lidí se mě ptalo z toho procesního hlediska. A první věc, já jsem říkal, tam se udělaly dvě chyby. Samozřejmě já nevidím do detailů.
To bych tady nechtěl úplně zmiňovat, ale první věc je, vy jste to nakousl, my jsme to tady říkali minule, podle mě nesmíte digitalizovat bordel prostě. Podle mě nevím, jak moc dobře byly popsaný prostě proces flow, různý swimlane, tak ty všechny ty procesy dopravy do detailů, aby se na nic nezapomnělo, to bych řekl, to je možná první věc. A druhá věc je, co já teda extrémně vyčítám, a to teda vyčítáme vládě, a to je znova ta komunikace, jo. Já jsem tady těch projektů měl spousta, ať jsem vlastně překládal Lean transformaci v jedné české firmě. My jsme vlastně kompletně chtěli měnili management v Rusku, my jsme pomáhali v Belgii a tak dále a tak dále. Takže opravdu já ten přesah mám, jak jsem říkal, v těch 19 zemích. Ale my jsme to měli velmi dobře spočítané. Já když jsem třeba byl v Belgii, tak já jsem věděl, že ta země je velmi silná odborově a já jsem dopředu jsem si sehnal dopravy člověka, který mě učil jednat s odbory. Jo, protože věděl, odbory vám zastaví závod. Ty jsou víc než, takže my jsme to věděli. To znamená, ta příprava, vy se něčeho bojíte. Já jsem prostě dopředu chtěl anticipovat na tom, že doopravdy vím, že tady je tady ta hrozba. Druhá věc je, já jsem viděl, bylo to ve vlámské části, já umím francouzsky mimo jiný, ale vlámsky ne, my potřebujeme někoho, kdo nám bude říkat pravdu. Takže my jsme si tam našli doopravdy paní, co tam žila 40 let, uměla česky a uměla anglicky, pardon, vlámsky. Já jsem si vybral tři lidi, kdy mým podřízeným byl ředitel našeho závodu a my jsme se domluvili, že já ho nasadím, my jsme doopravdy, já ten projekt mám rád, ten začátek, ono to pak skončilo špatně, protože ten transfer potom, já jsem se o tom bavil, že oni se rozhodli transferovat a zavřít ten závod, takže učinič my jsme nevěděli, takže ten konec byl hrozný, strašný, fuck up a tak. Ale my jsme se rozdělili na to, že já jsem měl jednoho velmi technicky zdatného, to byl tiskař, který 20 let mi pomáhal právě i v Rusku. Takže já jsem ho nasadil na ty, řekněme, na ty tiskaře, na ty doopravdy velmi hrdý chlapy, který prostě si říkali, my jsme, kdo je víc. Já jsem nasadil toho ředitele a společně s tajtou překladatelkou na šéfa odboru. My jsme věděli, že on je větší hrozba, že on a dopravy on nám to dával sežrat prostě. Vy tady nebudete cokoliv dělat, vy nám nebudete pomáhat. Takže já jsem ho nasadil, aby jsme ho dokázali také překlopit na naši stranu. A protože samozřejmě, když se najednou s ním baví ředitel jiného závodu, co si budeme nalhávat, to polektá ego. A tím, že jsme měli tu překladatelku, tak překládala jedna ku jedna. To bylo strašně důležité. Já se doopravdy divím a já to na to apeluju. Vy, když děláte zlepšení v nějaké zemi, kde ten jazyk neumíte, to jsou nejlíp investované peníze. Management vám bude říkat 10%, nebude vám říkat pravdu. Já jsem si vzal to třetí, čemu se říká performance management, takže já jsem zaváděl. Skládal jsem týmy, měli jsme denní schůzky a tak dále a tak dále. Tady to tam nic nebylo. Nastavení KPI a já jsem doopravdy velmi silně a najednou z začátku ty lidi tam nechodili. A já jsem si je takhle potom vzal a velmi razantně jsem říkal, co je pro vás největší priorita v tomhle tom závodě. A oni no snížit jako zmetkovitost. A já říkám, tak co děláte kdykoliv jinde? Tady ten meeting je o snižování zmetkovitosti, jak tady prostě budete. A velmi rázně, bylo to o dost rázněji, než mluvím teďka, ona s tou stejnou dikcí to přeložila, ono to udělalo najednou wow efekt. A od zítřka jsem řekl tak, a teďka trošku diktátorský, od zítřka tady jedu z docházku s váma, a najednou oni začali chodit a my jsme to pak hodně jako změnili a za ty 2 měsíce se udělalo ohromná část, pak došlo k tady tomu prostě nešťastné věci, co jsme nemohli ovlivnit. Ale to, co bylo doopravdy důležité, abych se vrátil zpátky k tomu, jsme furt komunikovali, my jsme každý den trávili na hotelu, my jsme spolu probírali strategie a jak budeme komunikovat další den a tak dále, co budeme dělat, když se nám něco nepodaří rychle. A já tady vidím ohromnou tu chybu, že vlastně něco se nepovedlo, řekněme 3 měsíce zpátky. Já neslyším denně říkat, jaký bude plán dál, co budeme dělat a tak dále a tak dále. Prostě nic. Za mě to je manažerské selhání. A říkám, vy jste vedl tady ty projekty, já jsem vedl mezinárodní projekty, říkám, nevím do detailu, ale aspoň já, jak to vidím jako široká veřejnost a to, že mě samozřejmě tohleto téma zajímá a trošku mě říkám, zajímá i kvůli tomu Ivanovi, tak si myslím, že tady prostě tohle bylo blbě odmanageované. Neschází tedy překladatelem Čecha k Čechovi? Nebo politika k občanovi? Přestože všichni mluvíme česky, tak to tak nevypadá. A to jste nakousl, no. Jako, občas, když opravdu slyším vládu, a tak mám pocit, že bych taky potřeboval překladatele. Že ty věci nejsou ty jasné. Ty věci musí být jasně a srozumitelně a lehce. Já vždycky říkal blbozdorně, aby to pochopil. Vysvětlete mi to tak jednoduše, aby to dokázal pochopit každý. Jo.
Takže mi si najmula jedna další firma, a oni říkali, programují něco, řekněme, ohledně umělé inteligence, za chvilku to spustí, já tam dělám nějakýho testera, ale oni říkají, protože je to můj kamarád, hele, vždycky, když mi to vysvětlovali, já říkám, hele, já jsem ekonom IT, jsem to dělal, vystudoval před 25 rokama, já ti vůbec nerozumím. Ty, jako je to boží, za mě to bude boží, to, co to bude, ale já ti to fakt budu překládat, aby si mluvil k těm lidem, ty lidi nevidí, co je API rozhraní a já nevím, co všechno, že to je v tady tom programovaný, hele, mě to ty lidi zajímá, že to umí toto, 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 jo. Takže to si myslím, že ta jasná a zřetelná komunikace je prostě strašně důležitá, aby to opravdu pochopil každý. Ale těch, tahlensta, řekněme, ta oborová často, ta oborová řeč, ta je, až mi to připadá, a čím dál víc mi to připadá, že to je záměr. Jo. Já jsem třeba měl možnost, nevím, jestli jsem to nezmiňoval, oslovil mě Springer Verlag, což je vlastně nakladatelství, který já vydává akademické věci. Já akademicky nepíšu, ale tím, že jsem zakladatelem Industry 5.0, tak ode mě chtěli prostě článek k tomu Industry 5.0, já jsem ho napsal. Nějakých 10 stránek, nebylo to dlouhé. A zaslal jsem jim to, oni mi to odmítli. A odmítli mi to s tím, že řekli, no ale tohle není napsaný akademickou řečí. Já jsem říkal, já jí zaprvé jsem se jí nikdy neučil, nebaví mě, nejnudnější čtení, jaký jsem kdy čet. Já tak psát prostě neumím a nebudu. Ale byl tam jeden zajímavý redaktor a ten říkal, pane Rada, můžu něco zkusit? Já jsem říkal, co chcete zkusit? On říkal, já bych zkusil použít ChatGPT, aby váš jazyk přeložil do akademického. Většinou to dělají obráceně, jakoby, že si to nechají napsat a pak si to úplně. Já jsem říkal, OK, tak to zkusíme. Skutečně za pár desítek minut jsem měl výsledek a šlo jenom o 10 stránek, přesto to ten přístroj dokázal, nebo ta umělá inteligence dokázala tak rychle. Ale byly tam 3 zajímavé věci a to se vracím k té překladatelce. První věc, která mě zarazila hned v úvodu, ten ChatGPT se napsal jako spoluautor. Jsem říkal, v žádném případě nesouhlasím jako překladatel nebo nějaká modifikace, ano, ale určitě ne. Což jsem druhý, že o sobě mluví umělá inteligence v ženském rodě. A to nejenom, že je to česky umělá inteligence, ale i v té angličtině prostě je to běžnější, než aby mluvilo v nějakém neutrálním nebo třeba v mužském. S tím jsem se už setkal, takže to mě až tak nepřekvapilo, ale věc, která mi pak způsobila to, že jsem kontroloval ten text déle, než jsem psal ten originál, byla to, že když si zkusíte najít kdekoliv na internetu, kdy byla vydána nebo kdy poprvé byla publikována kniha Karla, respektive hra Karla Čapka RUR, dostanete datum 1921. Úplně přesné datum ne, protože tam se rozchází ví v jakém divadle a tak dále. Ale rok je 21. Ta umělá inteligence to přepsala na 22. Vůbec nevím proč. Nikdy se mi to nepodařilo dozjistit, protože jsem nikde nenašel až o ten. Přesto to bylo. A tohle to způsobilo to, že já jsem pak ten text, který byl strašně nudný, a všichni, protože je ten originál furt, ale ten akademický už vyšel. Vyšel 1. září vlastně v publikaci, je to i jedna kapitola, takže já jsem od 1. září oficiálně, přestože už jsem napsal tisíce a tisíce, tak jsem nikdy nebyl autor jako oficiálně. Teď jsem poprvé, a ještě akademický, což je taková perlička pro studenta gymnázia, který se nikdy nedostal na vysokou školu. Ne, že bych to zkoušel víckrát než jednou, ale bylo to zajímavé. A v tenhle okamžik ten můj dotaz zní, protože vy určitě budete narážet, a teď jste sám zmiňoval umělou inteligenci a nástroje a tak dále, že vás už třeba oslovili. Myslíte si, že ta umělá inteligence už dneska, nebo jazykové moduly, my mluvíme o umělé inteligenci, to je mnohem. Včera jsem měl Mikio Škodu, celý hovor o ničem byl o umělé inteligenci, takže doporučuji všem. Ale řekněme, ty jazykové moduly, myslíte, že mluví tou srozumitelnou řečí? Že ti lidé, kteří je tvoří, mají tu schopnost používat tuhle řeč? Já jsem si testoval, mě umělá inteligence taky baví, tak velmi zjednodušeně asi to nejvíc člověk používá či GPT. Spíš já tak beru, že si s tím hraju a třeba zkouším na sobě, aby to vyzkoušel, prostě zjednoduš to. To znamená, doopravdy zjednoduš a jsem kolikrát překvapen,
neuvěřitelně, jak vlastně, jak to umí. Jo, to znamená, že doopravdy, samozřejmě v angličtině trošku líp než v češtině, ale doopravdy, jak už umí, nebo některé věci, které si říkám, ty vado, takhle jako, je to fakt jako zajímavý. Takže já si myslím, že ten pokrok je neuvěřitelný. Čeho já se trošku bojím, a to je i to, co třeba jakoby ladíme s tou firmou, je doopravdy fotorealistické obrázky. A my jsme teďka to vyvíjeli doopravdy, a můžu říct, že včera já jsem poslal pár známým vlastně umělý obrázek mě. Kromě rodiny to nikdo nepoznal, že to nejsem já. Takže když už to takhle vezmete, kde je ta hranice, kde je ta doopravdy ta hranice, kdy vlastně budeme dělat úplně fakes, kdy to nejsme my dva, Michal, Ivan, ale místo nás tady vlastně mluví dva úplně různý lidi. A já se to trošku i bojím, tak teďka bavíme se o ničem, jo, ale vemte si, že teďka někdo nás bude chtít zkompromitovat a my tady budeme do půl těla a budeme se bavit úplně o ničem jiným. A vlastně můžete takhle rychle ztratit veškerý, řekněme, prostě status, to, co jste dělal, a teďka vyvraťte si to. Já jsem si zkoušel i moduly, existují programy, kdy vy namluvíte x minutový video, hlas, a pak znova. A musím říct, že v některých pasážích zase to kopírovalo mě. To znamená, když vlastně pak jsem si zkoušel i video. A teď, když si vezmu, že si spojíte vlastně video, hlas a řekněme i ten obraz, tak vlastně jako přeno. Jo, já tam vidím i ten ohromný risk v tomhle tom, že doopravdy je to skvělá věc, ale může to samozřejmě prostě být zneužito. A ten pokrok je neuvěřitelný. My se tady bavíme, vlastně ten, když to řeknu, mezi širokou masovou populací ChatGPT, to je vlastně necelý 2 roky, teďka to bude slavit. A vlastně, jak se to neuvěřitelně posunulo a jsou další moduly, zkouší to prostě Microsoft, zkouší to všichni, jak nebo jako hodně dalších firm. Takže vůbec nedokážu, a to asi určitě se rád podívám na ten váš včerejší rozhovor, co jste měli o té celé umělé inteligenci, protože říkám, mě to baví a nejsem až tak fundovaný, ale jako laik, který vlastně zkouší, tak říkám, jak tam vidím spousta plusů, dokáže nám neuvěřitelně zjednodušit, dokáže nám třeba udělej mi výpis prostě z nějaký www stránky, udělej mi sumář, abych nemusel číst, řekněme, dlouhý články, webovky. A on to už umí velmi dobře, jo? Takže to je neuvěřitelné, když potom plácnou vložíte výroční zprávu něčeho a on vám vychroupe to důležitý a vy se nemusíte číst prostě desítky stran o nějaké firmě. Takže dá se to použít pro spoustu věcí. Ale říkám, já tam vidím i ty rizika. Já se přiznám, já ji záměrně nepoužívám. Žádný z nástrojů. Vím, že existují, vím, že se jí úplně nevyhnu. Když jsem na Google a hledám, tak už se tam zapojuje, to vím. Ale jakoby záměrně nepoužívám. Přesto se snažím být informován, přesto se snažím s lidmi, kteří o tom ví víc. A teď jsme diskutovali třeba v neděli, jsme diskutovali večer ve Spojených státech, taková taky relativně a velká skupina. A bylo to o umělé inteligenci vysloveně. Oni ty lidi, a to si někdy zkuste v zahraničí, když o ní budete mluvit, tak já jim představím to české přísloví, že oheň je dobrý sluha, špatný pán. Skoro nikde toho neznají. A nemají ani nic podobného. A když to přirovnáme k té umělé inteligenci, tak jsem to řekl. A byl tam pán, který se zabývá vývojem mozku a věcmi prostě okolo toho, z Francie, myslím, že byl. A ten říkal, dobře, tak kdo je pánem té umělé inteligence? Who is the master? A já, má odpověď tedy zněla umělá inteligence, protože už to dávno není v rukách jakoby nás. Jo? A on tam zmínil věc, kterou vlastně navázal na to, co jsem já řekl, že v okamžiku, kdy a to jsem nebyl já, to řekl už někdo přede mnou, kdy ta umělá inteligence zjistí, že nemusí mluvit řečí lidskou, tak je konec. Protože my jim nebudeme rozumět prostě, jo. Oni nepotřebují slova a intonace, oni mají číslička a tak dále. Nepotřebují klávesnice, ty obrázky, které generuje třeba Midjourney a tak dále, kde robot humanoidní sedí u klávesnice a píše, proč by to dělal? Proč by to dělal? Jo. Na druhou stranu, když mluvíme o té rychlosti, Elon Musk řekl, že jeho roboti humanoidní vlastně už od příštího roku budou nasazeni. Včera večer, jestli se nepletu, tak řekl, že v roce 2026 posílá raketu na Mars. V roce 2028 tam chce poslat lidi. Takže ta rychlost je velká.
ale v případě, že nechceme, aby Mars byl jenom hřbitov, tak samozřejmě se musí změnit spoustu věcí. A kromě jiného si myslím, že se musí, já tomu říkám NI, jako natural, přirozená inteligence. Ta bohužel klesá s objemem té umělé inteligence. Tím souhlasím, já si myslím, že by tam měl být ten mix, jo? Že doopravdy spousta lidí teďka naběhla na tu vlnu, kdy vlastně mě to vytvoří marketingový plán, business plán a vlastně třeba kolikrát, já to vidím i ty články nebo fotky, že jo, kolikrát na LinkedInu doopravdy už ty fotky používají ve velkém, prostě s umělé inteligence. A já si myslím, zejména potom ty články, tak mělo by to být autentický. To znamená znova, umělá inteligence neudělá autentičnost. Ona neudělá Ivana Řeháka, který rád zlepšuje procesy, který rád cestuje, který rád chodí v havajský košili, prostě takovej, řekněme, prostě, jak já tomu říkám, Spider-Manův týpek od vedle. A to si myslím, že ne, takže já si myslím, že opravdu ty lidi, kteří to hodně využívají, tak ano, měli by to brát jako pomocníka, ale měli by to být hlavně oni. Měli by to být hlavně doopravdy ta autentičnost jich a prostě nespolíhat, že prostě jo, ano, ta umělá inteligence, já když teďka během 10 minut zadám, ona mi může vytvořit 10 článků, 10 čehokoliv a tak dále, ale já si myslím, že bych to měl být primárně já, takže ano, nechte si pomoct, ale prostě zbytek buďte vy a buďte autentický. A to si myslím, že to je prostě strašně důležité. Já bych řekl, že byste tuhle tu radu, kterou dáváte na závěr, protože máme 3 minuty do konce, tak byste ji dal na začátku. Protože to je přesně Gemba Walk. To je náš osobní Gemba Walk, protože, a to jsou ty naše montérky. Nevzdávat se montérek jenom proto, nebo té havajské košile jenom proto, že někdo mi namaluje hezký sako. Jo. Ono stále platí to, bohužel, že šaty dělají člověka do určité míry, ale já jsem strávil přes 30 let vlastně v saku a v kravatě a musím říci, že to překlopení do montérek, kdy jsem měl takový mezikrok, kdy jsem měl vlastně montérky a pod tím jsem měl košili bílou a kravatu, protože jsem si myslel, že ti ředitelé se mnou nebudou mluvit, když nebudu mít tu kravatu. Chyba. Chyba, naprostá chyba, protože ten ředitel, který mě platí, platí mě za to, že komunikuji s těmi dělníky a přestává mu úplně vadit, že mám montérky. Naopak, inspiruju ho k tomu, aby si je vzal taky. A já si myslím, že to je to, co děláte vy, Ivane, a to, co musíme dělat. Musíme vlastně používat nástroje jako nástroje a ne se jimi nechat řídit. Přesně jak to staré české přísloví to říká. A to, že si někdo myslí, že ho ty přístroje neřídí. Ať se koukne, kolikrát se koukne na mobil, jak poslouchá GPS navigaci a tak dále. Mnoho z nás a mnoho našich rozhodnutí vlastně už dneska ty přístroje řídí. Takže byl to zase skvělý hovor, který tím, že o ničem byl ovšem, a znovu byl jenom základem toho, my jsme vlastně nic neřekli, Ivane, my musíme se setkat a někdy to dokončit. Ale mám obavu, že to hned tak nebude asi. To zvládneme. Já si myslím, že to byla hezká čtyřka, tak uvidíme, kolik těch dílů ještě bude, ale každopádně děkuju moc za pozvání. On ten čas vždycky tak strašně rychle uteče. A to mě na tom baví. Takže díky moc. Je to tak. Já děkuji vám, přeju samozřejmě vám i divákům krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách, pevné zdraví, svobodu. To, abyste zůstal člověkem, to vám přát nemusím, ale abyste si užíval tu havajskou košili, to vám přeju a s chutí. Takže se mějte Děkuji krásně a díky moc. Zatím. Naschledanou. moc.